Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u druhého partu na hru Mafie. A jo, jdeme si rozmlátit pár autáků. Fuck. No, to je docela divný. Pamatuju si, že tady mezi tím, když se pokaždý vyjíždělo od Salieriho baru, tak byl nějaký loading. No, docela divný. Ale OK. Jak myslíte? Jak kurva myslíte? Doprdele, to je zase daleko. No well, dlouhá jízda už hold k mafii tak nějak patří. Stejně jako... OK, nemám nejmenší páru, co jiného by k tomu mohlo patřit. Mafiáni? Jo, to je asi tak to jediný, co mě kurva napadá. A taky fízlové, který po vás budou kvůli každý píčovině. A já si rozsypal auto, takže... OK, tadyhle už je to něco lepší. Zdá se mi to nepomluvil nějak potichu. Kolik mám vlastně těch molotovů? 2. Já si prděl, ty tam Paulín nosil celou zasranou krabici. OK, whatever. Tak jo. Hezky sníky píky. OK, ale jak to mám položit? Tak dobrý. Teďko si můžu klidně dát tady na čas. Proč? Ale protože vždycky, když tady to dlouhou dobu trvá, tak tamhle z těch dveří vyjdou mafiáni a budou vám chtít dát přes držku, takže je potom musíte zmlátit. Dobrý. A jít dál k mlácení aut. Takhle by to mělo, myslím, zabránit. Že už po nás nikdo nepůjde, takže jo, to je definitivně skvělý. Dobrý. Víte co? Fuck it. co pak to tu máme? Falconer. Fuck. Dobrý. Oh shit, venga. Zdravíčka. Já kurva, ti taky odbočou doprava. Fuck. Ale bych minul odbočku. A potom zase doprava. Aha. Oh shit. The fuck? Hola, co ten Paulí sakra udělal, že přišel o 3 životy? To definitivně není tím mým řízením. A ten debil se určitě někde akorát rozsekal. Protože potom, co vy to tam skončíte, tak on tím boltem zase odjede zpátky do Salieriho baru, takže...
Jo, pravděpodobně se akorát ten idiot někde rozsekal. Oh well. Ah shit, boldové. Skvělý. Fucking diabolical. A ještě si tady rozsekám, samozřejmě. Tak fajn. Tak mě máte. A nebo taky ne. Doufám, že mi to moc to auto nerozjebalo. Že ještě pojede. Dobrý, jede. A kurva, do kopce to bude zase potrat. No dobře, dobře, už se mě zase dostali. Nebo taky ne. Je to už do hajzlu. A kurva. Fuck, shit, cunt! Dělej, dělej, dělej. S poldama na voce se to asi nepůjde. Ne, kurva. No nic, tadyhle to bude nějakou dobu trvat. Tak jo, ještě jednou. Tentokrát za mnou nejsou žádný fízlové, takže to už bude všechno A-OK. Fakt to kurima to jdete? Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráku. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morelo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě nesklaval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Woohoo! Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Mhm. Kurva, jak jenom mi chybí tady ten průchod. No nic. Tak hold, půjdeme turima. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fádl. No, dal jsem dokupit to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Má 4-stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikář, jo. Do toho se umím dostat, Ralfe.
Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Oh. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. Tak jo, tohle bychom měli ještě pro nějakou tu gánu. To je cool. Čau, Vincenzo. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Vážně si nemůžu vzít něco dalšího? Co třeba Mosina? Nebo co to je? Ten nemá scope, takže pravděpodobně Springfield. Nebo Broku, nebo Luparu. He? Tak si naser. Tak dělejte, hovara, přestávka skončila. Jo, vyjíždění tady odsaď není úplně ideální. Teďko tu je loading. Lep, tady to definitivně budu muset trošku zesílit ten dubbing. Třeba tak. Jo. Vůr to nebylo vůbec slyšet. Fuck it. Nemám tam dát použít nebo něco podobného? Nope, mělo by to tady už automaticky být. Co, zkusit ještě trošku slumit hudbu? Whatever. Leda, že by to tady nebylo jakožto dubbing, ale jako zvuky. Ne, že dubbing by byl pouze v cutscénách, a tady, mimo cutscény, by to bylo jakožto zvuky. To je definitivně možný. Kurva, to byl fízlové. Zas! Tentokrát mě bastardi nechytěj. Kurva, pochůzkář, jako fakt? Peténe. Jo, vážně musím zkusit zesílit trošku tadyhle z to. Tady to trošku zaměnit. Ty běž dolů a ty zase nahoru. Schválně. Nějak mu to tam trvá. Konečně. Ne, to nebyl on. Samozřejmě, že ne.
No konečně. Ale on předtím neměl tašku. Nope, furt nebyl slyšet. Jediný co bylo, nebo co jsem jakž takž rozuměl, bylo do Hobokenu. A potom nic. Takže když jsme na mostě, tak parchanti neuhybaj. Dobrý vědět. Oh, ne, uhybaj. Díky. Oh, píči, už zas. Kurva, už to fakt přestává být vtipný. Nedělám nic špatného, jenom překročuju rychlost. Vodo. Juhu! Fuck, oni furt jdou za mnou. Well. Tohle je definitivně fuck up. Tak jo. Jsem teďko na místě, kde byl, nebo přibližně tak nějak na místě, kde byl posledně ten fuck up. A jo, snad už to tady půjde o něco líp. Akorát si pro jistotu ještě zapnu omezovač, protože... Well, když jsem ještě jel sem, tak jsem měl takovou menší nepříjemnost a asi 15 minut mě naháněli Benga. Hej, to je Pompej bar. Tady jsme taky být poslední, ne? Akorát, že ještě jako taxikář a ne jako zasranej mafián. Dobrý. Fakt to, proč si zase nemůžu loknout tu kameru? No proto. Acha, retardére. Ovado. Co je kurva vlastně tady? Oh jo, tam budou. Yeah. Ta stanice, nebo co, vlakový nádraží, jakkoliv tomu kurva chcete říkat. Ano, tak, to snad vyjedeš, ne? Kurva, jak daleko to ještě bude. Já něco mi říká, že dost daleko. No nic. Ne, time skip neudělám. Nope. Ten jsme už měli až moc v tadyhle epizodě. Hleda, že by mě samozřejmě po cestě zase chytli dýzlové, to bych to bylo musel zase chytit. Ale to je jiná. OK? K tomu bych měl i actually nějaký důvod.
jezdí mimo mapu. Skvělý, no. No shit, myslím, že už vidím ten motel. Nebo je to ten motel, ne? A pravděpodobně jo. Co jinýho by tady taky měl být, ej? No, je to on. Dobrý. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. Panebože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Maj sama, chtěj z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím je někam odvíz, kápeš? To počká. Nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Tak jo, sama bychom definitivně měli zachránit, ale nejdřív. To je ale pěkný auto. Byla by škoda, kdyby mu někdo ustřel pneumatiku, nebo kolo, nebo whatever. Dobrý. No, aby mohlo stačit. Oh shit, tady je ten čokl, nebo co ne? Jap. No, vylez na to. Dobrý. Sice jo, ale armoval jsem tady snad každého mafiána, co to kurva je. Ale hej, aspoň potom ta druhá část bude vodost naší. Proč? No tak třeba za prvý, já neumím kurva řídit. A definitivně ne v tadyhle hře. Aha, 1911 bych si vzal. Co to kurva? No proto. Já mám do ní jeden extra zásobník. Skvělý. Nebo něj. Co to? Ohohohoho. Shit, to jsem ani nevěděl, že tady je. Au, fuck off. Well, to mi toho rozbilo. Díky moc, čuráku. Blá, už jsme viděli. Raz, dva, tři, čtyři. A můžeme na to. A ty jsi na ser. Jdi už do hajzlu, pse. Tak pojď. Dobrý. Tak. Kurva. Ale můžeš.
Tak jo, Tomíka bychom zase měli. Kuji. Tady, pokud se nepletu, někde bude lékárnička. Bingo! Wuhu, drogy! Ale nebyl jsem si to? Nebyl jsem si to. Dobrý. Jen se bude hodit? Oh, fuck off. Fucking hell! Zmrt tam má taky to míka. Velká chyba, soudruhu. Velká chyba. Co to kurva děláš? Ej, se asi jdu vychcet. Tak? Co já si pamatuju, tak se tady šlo jít vychcat. Zvláštní. Nic, fajn, už za tebou. A nejdřív? Takhle se to zavolit zbraně. Mnohem lepší. Vstávej sami, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tuhej kořínek. A do prdele. Fajn zmrde, druhý kolo. A panáček má pana Bubínka, ej? Tak fajn, vystřílej si ho zase. Dobrý, teď já. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, Barchante! Nebo to do tebe našiju! No tak, popovaž se něco na mě zkoušet! Mě nebojebeš! Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Popovaž se něco na mě zkoušet! Ne, má naše prachy. Dostaň ho. Jestli tohle byla jenom běžná rutina. Vědavej, co bude příště. A proč ho kurva Paulí nesejmu? Tam nemohl čekat s Gánou, pro případ, že by někdo vypadnul? Whatever. Fajn, jdeme dál. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osud jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu.
Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 000 dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají úplatky jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to ty mohlo idiote, stát. Ty víš, co já jsi nechtěl, udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě! Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucina, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě. A určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak to mé. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. I dnes v noci teda pojedeš na okruh
a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší i to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Popovaž se, to ale jde nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak. I mě zajímalo, co mu chtěl říct, ale já nikdy závodním autem nejezdil nebo něco? Tome, čas běží. Teď není čas na řečičky. No každopádně, jo. Je to tady. Zasraný fair play. Kurva, jak jenom mě to mi se sere. No a každopádně, dámy a pánové, tady to bude všechno pro dnešní epizodu. Já doufám, že se vám epizoda líbila. Pokud ano, tak zanechte like, rozhodno páně to potěší. Uvidím se s váma a doufám, co nejdřív dalšího partu, kde si dáme fair play. Že se máte na co těšit, zatím se mějte a naserte si.